Já vás vítám na zasedání zastupitelstva obce Přistoupím. Konstatuji, že přítomno 6 ze 7 zvolených zastupitelů. Paní magistra Alkvěta Čechráková se omluvila a je to tedy nadpoloviční účast, takže dnešní jednání je usnášení schopné. Plnění podmínek jednacího řádu byl řádně zveřejněn program dnešního jednání zastupitelstva. V tomto znění: kontrola České inspekce životního prostředí na nakládání s vodami, vypouštění odpadních vod z Přistoupím. Za druhé, přijetí dotace z rozpočtu Středočeského kraje, ze Středočeského fondu životního prostředí a zemědělství o uzavření veřejnosprávní smlouvy o poskytnutí dotace na realizaci projektu dešťová kanalizace v obci Přistoupím. Za třetí, přijetí dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury na uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na akci s názvem Přistoupím zvýšení dopravní bezpečnosti v obci. Za čtvrté, přijetí dotace z rozpočtu Středočeského kraje o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace ze Středočeského fondu obnovy venkova na akci s názvem kontejnery na separovaný odpad v obci Přistoupím. Za páté, přeložka dešťové kanalizace při realizaci akce kontejnery na separovaný odpad v obci Přistoupím. Za šesté, přílož vedení veřejného osvětlení při realizaci přeložky nízkého napětí před školou. Za sedmé, čtvrté, rozpočtové opatření na rok 2024. Za osmé, zpráva o činnosti kontrolního výboru. Za deváté, zpráva o činnosti finančního výboru. Za desáté, žádost o čerpání z rezervního fondu základní školy Přistoupím. Za jedenácté, čerpání z rezervního fondu čistina odpadních vod a kanalizace. Za 12. změna dodavatele technicko-provozní činnosti pro provozování kanalizace pro veřejnou potřebu kanalizace a ČOV Přistoupím. Za 13. změna dodavatele plynu pro obecní úřad. Za 14. dohoda o zrušení věcného břemene. Diskuze, usnesení, závěr. Já ještě prosím a navrhuji doplnit jednání o bod uzavření veřejnoprávní smlouvy mezi obcemi a zajištění povinné školní docházky v jiné obci s městem Český Brod. Tento bod jsem opomenula zveřejnit v pozvánce, ale v materiálech již zastupitelé získali podklady a navrhuji ho zařadit jako bod číslo 1 a ostatní body dle pozvánky posunout dále v pořadí. Kdo je pro takto navržený program a změnu programu? Všech 6 je pro. Nikdo tedy nebyl proti, nikdo se nezdržel. Dále navrhuji zvolení Elišky Jíchové a Bohumila Šestáka za členy návrhové komise pro dnešní jednání zastupitelstva. Kdo je pro? Všech 6 je pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Dále navrhuji zvolení Radky Krčmové a Ladislava Steklého za ověřovatele zápisu z dnešního jednání zastupitelstva. Kdo je pro? Všech 6 je pro, nikdo tedy nebyl proti ani se nezdržel. Zapisovatelkou dnešního jednání jmenuji paní Rejskovou a konstatuji, že zápis ze zasedání zastupitelstva ze dne 27.5.2024 byl ověřen zvolenými ověřovateli a nebyly podány námitky a je tedy považován za schválený. Bod číslo 1. Veřejnosprávní smlouva mezi obcemi a zajištění povinné školní docházky v jiné obci s městem Český Brod. Tak jako každý rok do obci Přistoupím doručen návrh veřejně prospěšné smlouvy k projednání. Na základě této smlouvy se město Český Brod zavazuje za úplatu umožnit obci Přistoupím plnění zákonné povinnosti té povinné školní docházky dětí zapsaných do školy ke dni podpisu této smlouvy s místem trvalého pobytu na území obce Přistoupím a dětí umístěných ve školských zařízeních, což my nemáme, které v souladu se zvláštním právním předpisem se nevzdělávají ve školách zřízených při těchto školských zřízeních ve školách města Český Brod. To je základní škola Žitomířská a Zašlo Teršova, a to dle kapacitních možností jednotlivých škol města Český Brod nebo dle vzdělávacích potřeb dítěte. Bez Přistoupím poskytne městu Český Brod úplatu za poskytnutou službu na základě této smlouvy ve výši 8 000 korun včetně DPH za kalendářní rok na každého žáka vykonávající povinnou školní docházku s místem trvalého pobytu na území Přistoupím ve školách města Český Brod. Obec Přistoupím je povinna přispívat městu Český Brod poměrnou část úhrady vymezenou v předešlém odstavci připadající na kalendářní měsíc, pokud by se tedy dítě
přihlásilo během školního roku. Tato smlouva se uzavírá opět na dobu určitou, to znamená do 31.8.2025 s účinností od 1.9.2024. Ještě bych k tomu jenom dodala, že žáci z 5. tříd jsou umístěni letos ve školách v Českém Brodě. Má někdo k tomuto bodu dotazy, připomínky? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvu obce schválit veřejnoprávní smlouvu mezi obcemi do zajištění povinné školní docházky v jiné obci s městem Český Brod a pověřit mě podpisem smlouvy. Kdo je pro? Takže 6 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Kontrola České inspekce životního prostředí na nakládání s vodami, vypouštění odpadních vod z čistírny odpadních vod přistoupení. Všichni zastupitelé v materiálech dnešnímu jednání obdrželi oznámení o zahájení kontroly a protokol o kontrole se závěrem, že zjištěné skutečnosti nepovažuje Česká inspekce životního prostředí za porušení zákona číslo 254/2001 Sbírky o vodách a o změně některých zákonů. Kontrola proběhla v pondělí 15.7.2024 přímo na čistírně odpadních vod. Kontrolující osoba procházela celý provoz od nátoku až po výtok do Jalového potoka. Kontrolované osobě jsem předložila všechny požadované dokumenty, například vodoprávní povolení k provozování, rozbory odpadních vod kalů, informace o počtu napojených osob, o množství kalů, jeho likvidace a tak dále. Závěr kontroly byl, že neporušujeme zákony. Žádná pochvala, jenom, že nic neporušujeme. Každopádně i to je dobrý, protože tahle kontrola rozdává pokuty a prostě neshledali žádný závod, takže máme všechno v pořádku. Má někdo k tomuto bodu dotazy? Připomínky? Pokud ne, já tedy dávám zastupitelstvu obce na vědomí závěr kontroly České inspekce životního prostředí na nakládání s vodami vypouštěných odpadních vod, čeho přistoupím, že zjištěné skutečnosti nepovažuje Česká inspekce životního prostředí za porušení zákona číslo 254/2001 Sbírky o vodách a o změně některých zákonů a žádám, aby to vzali na vědomí. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Přijetí dotace z rozpočtu Středočeského kraje ze Středočeského fondu životního prostředí a zemědělství a uzavření veřejnosprávní smlouvy o poskytnutí dotace na realizaci projektu dešťová kanalizace v obci přistoupím. Již dříve jsem zastupitele na veřejném zasedání informovala o podání žádosti na Středočeský kraj. Dotace se týká nezbytných úprav dešťové kanalizace v průběhu výstavby chodníků, to je ta akce přistoupení zvýšení dopravní bezpečnosti v obci, která tady nyní probíhá a jedná se tedy o výstavbu chodníků. Zastupitelé obdrželi oznámení o rozhodnutí zastupitelstva Středočeského kraje ve věci žádosti o poskytnutí dotace prostřednictvím veřejnoprávní smlouvy z programu 2024 pro poskytování dotací z rozpočtu Středočeského kraje ze Středočeského fondu životního prostředí a zemědělství. Dotace pokryje náklady na opravy dešťové kanalizace v průběhu realizace stavby, přistoupení zvýšení dopravní bezpečnosti obci, které by byly jinak neuznatelnými náklady ze strany SFDI a hradili bychom je my vlastně v rámci toho projektu. Má někdo k tomuto bodu dotazy? Připomínky? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvu obce schválit přijetí dotace ve výši 1 milion korun z rozpočtu Středočeského kraje, ze Středočeského fondu životního prostředí a zemědělství a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na realizaci projektu FŽP /RVN 054 523 2024 s názvem Dešťová kanalizace v obci přistoupím a pověřit mě podpisem. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Přijetí dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na akci s názvem Přistoupím zvýšení dopravní bezpečnosti v obci. Zastupitelé v materiálech dnešnímu jednání obdrželi informace o schválení příspěvku
na akci přistoupil zvýšení dopravní bezpečnosti ISPROFOND 521 751 05 48. Stavba probíhá a předmětem projednání tohoto bodu je schválení a uzavření smlouvy, aby mohlo dojít k čerpání prostředků. My vlastně v tuto chvíli jsme měli příslib té dotace, čekali jsme na splnění nějakých podmínek, mám tu smlouvu nyní připravenou a k odeslání na fond. Na posledním kontrolním dnu jsme řešili, a já jsem se dotazovala, protože původní vlastně smlouva o dílo je uzavřená na dobu realizace 550 dnů, kdy tedy ta stavba měla být ukončena až před příštími Vánocemi, to znamená ke konci roku 2025. Zatím stavba pokračuje bez větších problémů a očekává se, a stavební firma očekává, že stavbu dokončí do konce tohoto roku. Tam byla delší realizace toho díla, zejména s ohledem na nejasnost doby trvání přeložek sítí, protože třeba teď tady u těch čekáren jsme čekali, že to bude třeba trvat půl roku, podařilo se to vyřešit a taky jsou tam realizace mostu tady potom přes tu vodoteč od Sušičky, takže zatím firma jenom ústně sdělila, že by do konce roku chtěli mít všechno hotové. Tudíž je taky jako potřeba, to už jsem sdělovala minule, ale já jsem jednala s bankou a chtěla jsem, nebo myslela jsem si, že budu moct už na tomto jednání předložit návrh úvěru financování, protože my vlastně musíme dostat těch 18 milionů z fondu, potřebujeme si ho dát do příjmu do úpravy do rozpočtu, ale banka trvá na tom, abych o ten úvěr požádala, až budeme mít tady ty smlouvy podepsané. To už je první větší garance toho, že ty prostředky skutečně dostaneme. Takže předpokládám, že co nejdřív, asi pravděpodobně první, maximálně druhý týden září, možná už koncem srpna, záleží, jak mi banka připraví ty nabídky. Budu svolávat další jednání zastupitelstva, kde tady to budeme muset dořešit. Má někdo k tomuto bodu dotazy, připomínky? Protože my jsme teď před platbou takový větší faktury, když jim ji zaplatíme, tak už vlastně budeme mít utracený všechny ty naše vlastní zdroje a potřebujeme začít už jim dávat faktury k proplacení. Takže já tedy navrhuji zastupitelstvu k tomuto bodu usnesení ve znění. Zastupitelstvo obce schvaluje přijetí dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury a uzavření smlouvy o poskytnutí dotace na realizaci projektu Přistoupím, zvýšení dopravní bezpečnosti v obci, ISPROFOND 521 751 0548 a průběžně podpisem. Kdo je pro? 6 je pro, nikdo se tedy nezdržel a nikdo nebyl proti. Přijetí dotace z rozpočtu Středočeského kraje a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace ze Středočeského fondu obnovy venkova na akci s názvem Kontejnery na separovaný odpad v obci Přistoupím. Zastupitelé v materiálech dnešnímu jednání obdrželi rozhodnutí o přidělení dotace a pokyny přidělení, jak postupovat dále po přidělení dotace. V tomto titulu vychází z rozpočtu obyvatel naší obce a částka, která nám dle tohoto kritéria byla přidělena, činí 450 000 korun. Z získání částky je třeba čerpat prostředky na rozvoj obce, v našem případě na polopodzemní kontejnery, a následně bude částka po uzavření smlouvy vyplacena po úhradě už první faktury vlastně na částku 450 000 korun. K tomuto bodu se ještě vrátíme, takže tady v tomto bodu mi jde jenom vlastně o schválení přijetí té dotace ve výši 450 000. Je to podmínka, kterou musíme doložit k tomu, abychom ty prostředky mohli získat. Má někdo dotazy, připomínky? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvo obce schválit přijetí dotace z rozpočtu Středočeského kraje a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace z programu 2021 až 2024 pro poskytování dotací na rozvoj obcí do 2000 obyvatel ze Středočeského fondu obnovy venkova v rámci tematického zadání veřejná infrastruktura
podpora ve výši 450 000 na akci s názvem Kontejnery na separovaný odpad obci přistoupím. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů je pro, nikdo se tady nezdržel ani nezdržel. Přeložka dešťové kanalizace při realizaci kontejnery na separovaný odpad v obci přistoupím. To je to, co jsme nevěděli, to, co je jakoby teďka k projednání. Projekt kontejnery na separovaný odpad v obci přistoupím počítá s přeložkou vedení sítě CETIN a se zrušením plynové přípojky. Předpoklad vedení dešťové kanalizace, která byla vybudována v akci Z a neexistovalo žádné zaměření, byla, že vycházela ze stávajících kanalizačních pustí a dle zpracovaného pasportu dešťové kanalizace i s ohledem na vedení sítě CETIN jsme předpokládali, nebo respektive projektant, který tady zpracovával projektovou dokumentaci, předpokládal, že to potrubí bylo umístěno blíže komunikace. Při hloubení v místě pro umístění kontejnerů bylo zjištěno, že dešťová kanalizace vede těsně pod povrchem právě v místě plánovaných kontejnerů. Provedení přeložky je tedy jedinou možnou variantou pro umístění kontejnerů. A dešťová kanalizace se musí přemístit do komunikace. Je třeba zvolit potrubí s potřebnou únosností právě protože bude v komunikaci. A samozřejmě na téhle stavbě jsme měli projekt jenom pro stavební povolení, takže to nebyl žádný detailní projekt, který zpracovával vše. A vlastně na začátku už jsme museli vycházet a řešit nějaké problémy, protože v tom projektu nebylo třeba zahrnuto zbourání té části zdi, která byla tady, když to řeknu, za tím plotem, kde byla jenom část zdi, která vlastně byla za tím přístřeškem a vlastně my hlavně jsme nechtěli mít problém, nebo nechtěli jsme způsobit problém sousedům paní Skalický, která nám vlastně v dobrý víře prodávala ten dům, aby žádný problémy neměla. Bylo tam taky složitý odstranit tu zeď kvůli tomu, že tam má úplně na hranici umístěný ten sklad, který když začali bourat tu zeď, tak vlastně se ta zeď byla společná i pro ten sklad, takže se to muselo bourat velice opatrně, pak se to muselo znova nahodit a musí se tam udělat poplechování. Pak tam taky je potřeba nahradit část stávajícího plotu, ale víceméně jsme ještě řešili, protože v tom projektu bylo počítáno se zdí, která by se postavila ze ztraceného bednění a nahazovala se, což zase je poměrně nákladnější, než postavit zeď jenom tady z těch už opracovaných tvárnic, které jsou pohledově, už se nemusí nějak upravovat. Takže více práce a méně práce se nám zatím před tady tou velkou úpravou pohybovaly téměř v nulovém rozsahu, i když nějaké menší částky na třeba nahození té zdi tam byly. Ale nejsou nějak dramatický. Dramatický je tady přemístění té dešťové kanalizace, který vlastně vyskočilo téměř na 200 000, protože 100 000 je jenom 100 000 jsou jenom ty trubky, ale pak jsou k tomu ty výkopové práce a ty další věci, o kterých jsme samozřejmě, ani ta firma, když dávala cenovou nabídku, neměla to tam zapracované, protože to z projektu nevyplývalo. Takže já jsem to zaslala zastupitelům a pokud tam tedy chceme mít kontejnery, tak tam musí se to přeložit. Ještě jsem chtěla říct, protože asi se budete ptát, proč se zbourala ta zeď a stavila se znova, měli prostě křivou. Ale to už není více práce, to je jejich, když to řeknu, mírný pochybení. Postavili se k tomu čelem, Bohuž to řešil se stavebním dozorem, přijel stavby vedoucí, jasně řekli, že to je na zbourání, takže ji vlastně zbourali. Náš další požadavek, který Bohuž dnes, je, aby hlavně tam nedali poškozený tvárnice, pokud se při té demolici. Takže to se všechno ošetřilo, ale to není nic, že bychom to platili my znova. To je v jejich jakoby režim. Má někdo k tomuto bodu dotazy? Připomínky? Pokud ne, ještě bych jenom chtěla říct, že mě vlastně ta částka, která nám byla nacněná, to zastupitelé
dostali, je to teda 203 992 bez DPH, o to tedy se navýší celková cena díla a jelikož tam budou právě v tom projektu ještě nějaké změny, tak je potřeba, hlavně tady stále ještě, jakoby, teďka 3 neděle nemohli pracovat a měli to vlastně na 90 dnů, takže už to mělo být na konci srpna hotový. Takže ve smlouvě o dílo to bylo ošetřené. A nevíme ještě, jestli tam nebudou nějaké drobné úpravy, tak jsem se s dodavatelem stavby domlouvala tak, že tedy bereme na vědomí, že tedy se ta stavba o těch 21 dnů posune a bude uzavřený jenom jeden jediný dodatek na konci po vyčíslení všech těch více prací, méně prací a bude tam tedy včetně toho posunutý a my, i když ten dodatek budeme uzavírat už po vypršení vlastně té smlouvy, kdy nám to měli předat, tak teďka to bereme na vědomí, že to prostě tak musí být, ale nechtěla jsem schvalovat dodatek číslo 1, zveřejňovat ho zase na profilu zadavatele, jenom s tím, že posouváme termín o 21 dní. Ráda bych, aby jsme to měli všechno najednou a tu informaci máte a myslím si, že to tady nás to nikam nenutí časově a žádná dotace nás netlačí, takže se vlastně nestane nic dramatického, když se to o to posune. Ale už se teda těším opravdu, až to bude, protože dneska jsem zase tam zastavovala nějakého pána, který tam měl otevřený auto, tvrdil mi, že tam nedal nic a byly tam prostě igelity a řekl, že tam dal jenom ty igelity, který takhle nadspal za to. A já jsem se to nesla, jako myslíš, že to je v pořádku, že jsme igelity za kontejner. A on, že si je teda odveze, já jsem řekla, dobře, mám to napocený, tak si to odvez, ale co tam dneska bylo zase, že židle a tak dále. Takže se těším, až to tady bude. Potom navrhneme nějaký kamerový dohled a opravdu doufám, že se to zlepší, protože to, co tam na té návsi je, to je plná tragédie teda. Tak jsem odbočila jenom, protože jsem přijela, jsem úplně rozčílená, protože tam měl dodávku plnou polystyrenu, úplně cizí člověk od někud ze stavby, pytle od cementu, prostě stavební odpad. No, přesně. Má někdo k tomuto bodu dotazy, připomínky? Tak já bych tedy navrhla zastupitelstvu vzít na vědomí nutnost provedení přeložky dešťové kanalizace při realizaci akce kontejnery na separovaný odpad v obci Přistoupil a změnu termínu dokončení, prodloužení stavby o 21 dnů. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů bylo pro, nikdo se tedy nezdržel a nehlasoval proti. Přílož vedení veřejného osvětlení při realizaci přeložky nízkého napětí před školou. Začátkem července firma Martínek Elektro SRO, což byl vybraný dodavatel pro ČEZ, převzala staveniště k provedení přeložky vrchního vedení ČEZ Distribuce AS na základě uzavřené smlouvy naší obce s ČEZ Distribuce AS. Dodavatel stavby doporučil, aby se současně do prováděných výkopů přiložilo vedení veřejného osvětlení a novým stožárem se nahradil stávající betonový sloup prostřed zelené plochy před školou a doplnilo se i osvětlení budoucího stanoviště kontejneru. K tomu se ještě vrátím. Vlastně při výstavbě přistoupím zvýšení dopravní bezpečnosti v obci, tedy chodníky. Vlastně je součástí toho projektu stanoviště normálních kontejnerů plastových. A zase jsem chtěla už vám dnes předložit cenovou nabídku dodavatele stavby na změnu projektu na polopodzemní kontejnery, kdy teda místo gabionových zdí, která je tam asi za 500 000 navržená v tom projektu, a plastových kontejnerů, my jsme nahradili ve stejném místě to polopodzemními kontejnery, když už tam ta přeložka vrchního vedení je, ale do dnešního dne jsem ji neobdržela, takže ji budeme projednávat na příštím zasedání. Ale předpokládáme, že tam tak jako tak kontejnery budou, protože někam musíme umístit ty kontejnery, které jsou teď stále na chodníku před Žákovejma a tam zůstat nemůžou. Takže by vlastně to stanoviště nahradilo tady to místo kontejnerový a to, co je tady vlastně u
odbočky na Tuchoraz by se přesunuly sem, takže by se zvětšila kapacita. Počítáme, že by se tam daly jenom, tak jak to je tam, ty základní komodity, to znamená sklo, plasty a papír a nic víc. A tady před úřadem jsou vlastně dořešení ty ostatní komodity, kterých není tolik, ale tady to nás trápí nejvíc. Plasty, sklo a papír. Aby se to zbytečně neprodražovalo, protože ty polopodzemní kontejnery samozřejmě odhadujeme, že budou místo 5 milionů, třeba co tam je 500 000 za ty gabiony, že budou stát třeba okolo 700–800 tisíc, zatím nemám tu cenovou nabídku. Možná to bude ještě víc. Takže to budeme projednávat příště a rozhodneme se, zda tedy zanechat plastové kontejnery, anebo tam dát ty polopodzemní, ale já osobně teda bych byla mnohem radši, kdyby tam byly ty polopodzemní. Že už to nenavýší o tolik, ale zase to bude vyřešení líp. Tak a nedobrala jsem se až k tomu, že teda před školou bude doplněno z osvětlení té plochy před školou a stanoviště kontejnerů. Firma udělala vlastně takový mini projekt, který odsouhlasil ČES a ještě osadila tedy 2 budoucí elektroměrové rozvaděče pro dětskou skupinu a 2 jsou proto, protože jeden je ještě pro plánovanou fotovoltaiku na té dětské skupině. Když mluvím o dětské skupině, vrátím se zase k jednání s bankou. Čekáme na nabití právní moci toho stavebního povolení, možná, že už i tam je, ale zase pořád ještě nemám od pana projektanta předanou dokumentaci v digitální podobě, ale po jednání s bankou, protože vlastně s těma chodníkama pokračujeme mnohem rychleji, než jsme měli a tím vlastně ty vlastní zdroje a všechno utratíme v rok dřív. Takže banka mi řekla, že na dětskou skupinu, dokud nebudeme mít vyúčtované všechny dotace, ať zapomenu. Že tam opravdu se musí vzít úvěr na celou tu stavbu a my to za A asi do prosince nestihneme vysoutěžit a podávat žádost na projekt, který je těžký podávat žádost o dotaci na projekt, když nemáme peníze, protože ty projektové ceny se pak s těma dodavatelskými můžou lišit a pak už nám nikdo ty peníze nedá. A my, když budeme teď po výstavbě tady těch 3 akcí ještě trochu v mínusu, tak nemůžeme počítat s tím, že budeme mít nějaký vlastní zdroje a do nějakého velkého úvěru, když už platíme, ještě máme vlastně nesplacených 10 milionů z kanalizace, obec nepůjde. Bude záviset na tom, jestli budeme mít proplacenou v takové míře, jaký jsme dostali dotaci na chodníky, proplacenou dotaci na další rozjetý projekt, což je fotovoltaika, a pak se uvidí, jaký budou zase příjmy a asi v této vlně tu dotaci podávat ani nebudeme. Bohužel se to takhle sešlo, těch akcí je najednou opravdu hodně a peněz málo, takže budeme mít připravený projekt, budeme čekat, třeba zase pak budou dotace na školky příští rok, uvidíme. Teď budou nové krajské volby, nevíme, co se odehraje, hlavně na kraji a jak dál bude směřovat ta podpora toho školství, jakým se bude ubírat směrem. Jsem odbočila. Takže teď se jedná o to, že tedy jsme s místostarostou odsouhlasili příložení vrchního osvětlení. Předpokládáme, že to bude do 100 000. Zatím nám firma nedodala úplně kompletní cenovou nabídku, protože ještě neměla vybraný světla. Já jsem se snažila to mít do dneška, bohužel jsem to neudržela. A pak jsou tam teda do 100 000 čase připravený ty rozvaděče. Řešila jsem, že vlastně my jsme už v rámci toho projektu museli podat žádost o přípojení místa. Budu řešit teďka, že když teda nebude se honem stavět, tak se ty elektroměry tam vlastně neosadí, aby jsme zbytečně neplatili za přípojení místa, ale bude to tam všechno připravené, takže kdybychom pak měli dotaci na školku nebo na dětskou skupinu, tak budeme připraveni okamžitě se tam napojit, což je taky docela důležitý. V souvislosti s tím si tam musel udělat přeložku Sokol,
na vlastní náklady v rámci svých volných časových možností. Tam provedli přepojení sokolovny z vrchního vedení a nainstalovali si tam tedy taky venkovní elektroměr. Má někdo k tomuto bodu dotazy? Mám dotaz. Prosím tě, nemluvila jsi o tom, že jste tam taky nedali rozhlas. Rozhlas byste měli přidat do těch výkopů taky. Rozhlas je přeci vrchem. A když jste to tam sundali, nebo sundali se vrchní vedení. Ale vy tam dávali i rozhlas asi. Já jenom jsem zaregistroval, že jste o tom nemluvila, tak říkám, že jestli se to nepomnělo. Je tam je rozhlas. Musí tam být rozhlas. Je tam rozhlas. Zmizí. Je tam rozhlas, ano, je tam rozhlas. Tak je to dobrý, děkuji. Já pak volalo mi pár lidí, že nefungují některé klampače. Já počkám, až budou chodníky, protože jezdí tady velká technika a nemá cenu 4x do roka, je to zase hodně peněz. Hlásíme v podstatě společenské akce, o kterých se ví, takže ten rozhlas uvedeme do provozu, až skončí výstavba chodníku, bych takhle řekla. Zase přijede technik, který to všechno pospojuje, odnapojuje, odkontroluje, ale nebudu teď v průběhu jeho výstavby volat, protože každý ten výjezd taky něco stojí a nemyslím si, že je to bezpodmínečně nutný to mít teďka jakoby vyřešení. Jsi se hlásil? Ne, já jsem. Jo, to bylo, že viděl mě, že jste se hlásil. Já jsem jenom chtěl upozornit právě na to vedení toho rozhlasu. Je tam zemi, jak jsme tam byli, tak jsme jim to říkali. Má někdo dotazy, připomínky? Pokud ne, tedy navrhuji zastupitelstvu obce vzít na vědomí realizaci veřejného osvětlení v rámci přeložky nízkého napětí před školou. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů bylo pro, kdo se nezdržel a nikdo tedy nebyl proti. 4. rozpočtové opatření na rok 2024. Ve výdajích se rozpočtovým opatřením navyšuje paragraf 2221 o 80 000 provoz veřejné silniční dopravy. Je to vlastně oprava autobusové čekárny na návsi. Je to oprava své pomocí, vlastně ten záměr jsme schválili už minule. Připravuje se tam internetové, elektrické napojení na úřední desky, strop bude zcela vyměněn, bylo odstraněno přepažení, bylo provedeno zabudování měření elektro a rozvaděče a další stavební úpravy. Za výše uvedenou částku, pokud ji tedy nebudeme z nějakých důvodů muset ještě navýšit, bude uhrazen materiál, práci provádí členové TS Sokol Přistoupen ve svém volném čase. Moc za to děkuju, každopádně, protože je to hodně práce. Ta zastávka už to potřebovala a kdybychom přistupovali k tomu, že to zadáme nějaký firmě, tak bychom se zase vyšplhali na nějakou horentní sumu, což jsem věděla, že se teď moc nemůžeme dovolit. Takže děkuji členům. Počkáme, až teď mohu k tomu něco říct. My teď počkáme, až oni udělají dlažbu. Samozřejmě nejdřív to ještě teda teď dovomítneme, pak počkáme, až udělají dlažbu a půjde dovnitř vestavět do té obvodové zdi, přijde vestavět dřevěná jakoby přístřešek, vznikne tam i nějaká knihovna, bude to mít prosklený z makronu, to bude mít střechu, takže to bude prosvětlený. Bude to v jedné rovině, nebude tam schod, bude to bezbariérový, bude tam teda, co jsme říkali, úřední deska, bude tam příprava je tam pro defibrilátor a uděláme tam jakoby knihovnu, že se tam přinesou knížky, udělají se tam police a částečně se některý zdi obloží dřevem. Tak, aby to teda nehnilo, aby to bylo provětrané jenom takovou mřížkou, takže bude to svítat bílá ven a bude to vevnitř dřevěný. Tak to bylo k tomu navýšení teda paragrafu 2221 o 80 000, potom tedy potřebujeme navýšit paragraf 3631, což je tedy veřejné osvětlení u školy o 120 000, protože tam si uplatnit DPH nemůžeme, takže počítáme, že to bude v částce do 100 000, jak mě ujišťoval dodavatel a plus DPH. Paragraf 3723, což je tedy to stanoviště, ten paragraf se týká tříděných odpadů, ale tam tedy potřebujeme navýšit, je to o 203 000 plus tedy DPH, tak navýšení bude o 240 000
na přiložku dešťové kanalizace při realizaci polopodzemních kontejnerů a v současné chvíli jsme tedy oproti tomu navýšili příjmy na položce 12.11, což je DPH o částku 440 000. Má někdo k tomuto bodu dotazy, připomínky? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvu obce schválit čtvrté rozpočtové opatření na rok 2024. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů je pro, nikdo se tady nezdržel a nehlasoval proti. Aby zastupitelstvo mělo informace, tak jsem požádala předsedy výboru kontrolního a finančního, aby předali zprávu. Činnost školského výboru očekáváme, že teď bude až v září. Tam vlastně máme novou paní ředitelku od 1.8., která prošla konkurzem, takže tam bude asi změna i v školské radě, takže Eliška pak dá zprávu buď na příštím nebo až na přes příštím. Takže já bych teďka podle programu je na prvním místě zpráva o činnosti kontrolního výboru, tak bych poprosila paní Radku Krčmovou, aby nám jako předsedkyni výboru, aby nám řekla informaci, jaký kontroly prováděla. My jsme kontrolovali, vlastně kontrolované období bylo za první půlrok a kontrolovali jsme podklady usnesení číslo 1 a 2 z veřejného zasedání zastupitelstva a z těchto usnesení jsme neshledali žádnou závadu, takže zápis proběhl bez závady. Já jenom ještě dodám, že ty zápisy obdrželi všichni zastupitelé v materiálech ve škole. Má někdo k tomuto bodu dotazy? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvu obce vzít na vědomí zprávu o činnosti kontrolního výboru. Kdo je pro? Všech 6 je bylo pro, nikdo se tedy nezdržel, nikdo nebyl proti. Zpráva o činnosti finančního výboru, poprosím zase předsedu Ladislava Steklého, aby tedy seznámil, jaký kontroly byly provedeny a zase jenom dodám, že všichni zastupitelé obdrželi materiály. Tak, kontroly byly provedeny 4, byly provedeny 2 kontroly z čerpání rozpočtu obce a 2 kontroly z pokladní agendy obce Přistoupím. Ty kontroly proběhly jedna 8.7.2024 a jedna ve čtvrtletí 8. dubna 2024. Obě 2 kontroly probíhaly v jeden den, jak finanční kontrola z čerpání rozpočtu obce, tak pokladní agendy rozpočtu obce. Tyto materiály dostali všichni zastupitelé na hlídnutí. Nevím, jestli k tomu mají nějaký dotazy, či ne. Pokud ne, já tady navrhuji zastupitelstvu obce vzít na vědomí zprávu o činnosti finančního výboru. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů je pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Žádost o čerpání z rezervního fondu základní školy Přistoupím. Ještě stávající ředitelka paní magistra Nováková předložila dne 1.7. zastupitelstvu obce žádost o čerpání z rezervního fondu na pořízení 10 tabletů v částce 50 000 a programu pro tablety a počítače v částce 11 000. Vlastně jenom řeknu, že tyto prostředky škola má je na svém účtu a naším usnesením vlastně jenom povolujeme vyčerpání z toho fondu a tu její žádost zase obdrželi všichni zastupitelé materiály dnešnímu jednání. Ještě bych k tomu přidala informaci, že škola získala účelový finanční dár na pořízení tabule ve výši 50 000 korun a to již pořídila. Má někdo k tomuto bodu dotazy, připomínky? Pokud ne, navrhuji zastupitelstvo obce schválit žádost základní školy Přistoupím okres Kolín o čerpání z rezervního fondu ve výši 61 000. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů je pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Čerpání z rezervního fondu čistírny odpadních vod a kanalizace. Zákon nám ukládá, abychom i my tvořili plán podle schváleného plánu obnovy na zvlášť fond, na zvlášť určený účel a na zvlášť určený účet jsou ukládány prostředky na obnovu infrastruktury. Tyto prostředky jsou vlastně součástí stočního, takže je vybíráme od každého z nás, kdo stočný platí. Je to
položka ve stočné, která tam ze zákona prostě být musí a my jsme povinni ty prostředky mít určitě připravený, pokud by došlo k nějaký havárii nebo nutné obnově. Zatím jsme teda z toho fondu nic nečerpali, ale teď je asi ta nejvýhodnější doba nebo nejvhodnější, protože vlastně i když ty peníze, jako je to u té školy, musí prostě zůstat na tom účtě, pokud tedy neschválíme, že se z toho fondu budou čerpat. A my jsme teď před situací, kdy je potřeba opravit potrubí na nátoku, který zase cenovou nabídku od naší firmy, která tu závadu vlastně zjistila a předložila tedy tu cenovou nabídku, zase dostali všichni zastupitelé k dispozici. Jedná se o česlí, je tam pak nátok, je tam trubka, která vlastně už prosakuje kapezní, takže se musí nahradit vhodnější materiálem. Tady byl použitý nějaký slabý ocelový plech, nebo nerezový, pardon. Řešili jsme, jestli to udělat z plastu, který by byl, ale ten plast je mnohem dražší. A ta nabídka prostě nám bylo doporučeno firmou, který máme na servis, který nám poskytují pravidelně, aby se teda udělalo z potrubí. A já teďka nemám u sebe tu nabídku, ale mám tady, že to je celkem na 72 500 korun. Je tam nějaký to potrubí a je tady možná najdu, ale asi to není důležité, všichni to věděli. Prosím, je to bod číslo 12. Je tam zase nějaká práce, technika, ten materiál. Jaký je to velký kus? 3 metry. To jsem věděla. A je to potrubí, je nějaký asi 316,3 mm za 49 000. Pak je tady svářecké práce 11 750, pomocný materiál 4 500, servisní technik 6 000, doprava 760 a celková cena je teda 72 500 bez DPH, ale my jsme pláci tady, takže v tomhle případě si to uplatníme, takže z toho fondu potřebujeme čerpat jenom tady tu částku. Nikdo neví, jak je to poškození hluboký, že opravdu může se stát, že za chvíli bychom do té trubky mohli vrazit ruku, nebo by to ruplo a tím pádem představovali jsme si to chvilku, by se nám valila vlastně nátoková voda ven z čovky tam na silnici, takže to nemůžeme každopádně dopustit a jelikož do té trubky není vidět, tak se k tomu musíme postavit čelem a jakoby postavit, vyměnit to. Je možný, že by to ještě půl roku vydrželo, ale je taky možný, že by to mohlo prasknout, jo? Takže a tím, že to vyčerpáme z toho rezervního fondu, tak si nebudeme obírat prostředky, které máme jakoby jinde. Je to všechno v pořádku a od toho tam ty peníze jakoby jsou, když to tak řeknu. Doporučili silnější materiál, aby teda to vydrželo díl, protože teď je to 6 let a nevíme, jestli je to teda tím, že tam ten materiál byl použitý dle projektu, to jsme prověřovali s dodavatelem stavby ještě, ale nevíme, jestli tam byl dobře zvolený nebo nebyl, že jo? Ale to už je asi jedno, když to nevydrželo. Dochází k jiným věcem, dochází teď zase, asi dám do počance mi fotku z posledního čištění čerpaček, kdy vytáhli čerpadlo tady dole, takže tam museli na Rafandě prostě obyvatelé museli tam dávat ty ubrousky, protože to bylo jak, já nevím, jak to popsat, obalený prostě, úplně obalený. A nedostane se to přes další čerpačky, takže tam v té lokalitě musí být někdo, kdo silně zásobuje čerpadlo vlhčenýma obrouskama. A bylo zase na repasu. Stálo to zase 35 000, to jsou havárie, ty ani neřeším, ty musím řešit za pochodu, protože tam jsou 2 čerpadla a ty se musí, jako je to prostě technické zařízení, který je připravený na to, čerpadla jsou tam 2, když přestane jedno fungovat, tak se rychle to druhý musí vyměnit, opravit, protože kdyby se neopravilo a přestalo fungovat i to druhý, tak je problém a jezdíme s pekálem na jinku, že jo. Ale je tam, byl provedený, byla nabídka zase, teď nevím, jestli
si to nepamatuju, 35 000 oprava plus nějaký práce, anebo 100 000 nový. No ale tak jsme řekli, tak oprava, že jo, pokud je ještě možná, tak se opraví. Bohuž navrhoval, aby se tam přendalo ze švestiček, kde je méně namáhaný, ale tam je čerpadlo, který má úplně jinou kapacitu, takže to se tam předat jakoby nemohlo. No. Protože ten projekt už to tak měl, že tam bylo jasný, že tam nebude tlačit takové množství vody jako tady. Ale je to pořád jenom jako ty kontejnery, tak je to pořád o té ukázněnosti těch lidí. My děláme čtvrtletně čištění těch jímek a myslím si, že to je hodně dobře, protože kdybychom se na to vykašlali a čekali, až se to ucpe, tak prostě tam, co z toho vysajou, to je neskutečný. No. Já jsem jenom chtěl říct, když třeba budete dělat to potrubí, nebylo by výhodný to udělat z nerezu. Nerezu. Bude nerezu. Ale my jsme mysleli plastový, ale to vyjde ještě 2krát tak dráž. Ale doporučili nám to nerezový, jsou to odborníci. Doporučuju taky nerezový. Jsou to odborníci, takže dáme samozřejmě na doporučení. Nejsme chytřejší než oni, takže co nám doporučují a myslím si, že by nám nedoporučovali něco, co by nebylo dobře. Já se k tomu vrátím k dalším bodu, protože ta změna do dodavatele, prostě vlastně ta voda CZ, která byla dodavatelem té technologie při výstavbě, tak nám pak dělala zkušební provoz a nějakou dobu jsme tedy u ní byli jako i u firmy, která poskytuje servis. V té firmě došlo k docela podstatným personálním změnám, kdy teda vlastně část zaměstnanců, těch právě, kteří se o nás starali pod vodou CZ, byla vyhozená a založili si novou firmu, co je vlastně jsou zaměstnanci firmy VAK Praha, takže my vlastně pracujeme se stejnýma lidma u jiné společnosti. Řekla bych, že je to levnější, protože tam se ty služby hrozně zhoršily. Ta voda CZ vlastně měla sídlo v Hořenicích a ty odpadlíci, když řeknu, založili firmu tady blíž a už jenom na cestovně, který nám bylo účtováno při těch servisních zásazích, jsme ušetřili hodně, dali nám i nižší ceny a hlavně to jsou fakt spolehliví, je to pan Lánský pořád, je to pan Hejda, který zná i pan Dvořák ze začátku a ta spolupráce je velmi dobrá. Teď opět došlo i obsluha, má dovolenou, takže tam funguje nějaký náhradní a došlo zase se rozbilo čerpadlo a to nejdůležitější, to, co KAL čerpá, takže se to tam chodí den co den kontrolovat a čekáme zase na opravu toho čerpadla v tom konusu, v tom KALu. Takže prostě ta čopka je hodně technicky založená, že jo, takže prostě ty závady přicházejí a my je musíme řešit a čím jich víc bude, tím se to bude muset objevovat v tom stočném. Hlavně to agresivní prostředí. No, přesně tak. Ale jako funguje to, inspektor z životního prostředí byl spokojený. Prostě to tak je. Nemůžeme čekat, že to poběží 100 let bez závad, že? Takže to jsou věci takový provozní, které se prostě řešejí. My tam samozřejmě už v rozpočtu na to nějaké připravené prostředky máme, ale když už se jedná o nějakou mimo a na standardní opravu, s kterou jsme nepočítali, tak to musíme řešit třeba tady tou formou, že teda použijeme ty peníze z toho rezervního fondu. Má někdo ještě dotazy? Takže já dávám zastupitelstvu obce návrh, abychom schválili čerpání z rezervního fondu ČOP a kanalizace ve výši 72 500 euro. Všichni zastupitelů je pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Změna dodavatele technicko-provozní činnosti při provozování kanalizace pro veřejnou potřebu kanalizace a ČOP přistoupil. Mluvila jsem o tom teď, že Voda.cz byla dodavatelem technologie a následně její dceřinou firmou Voda.cz Servis byl prováděn zkušební provoz a jak provozní servis, tak i administrativní činnost zajišťovala tato firma. My tam máme vlastně i odborný zástupce provozovatele, musí být někdo, kdo má kulatý razítko, což tady nikdo z nás samozřejmě není. Je to zase specialista, který má vzdělání, praxi a vlastně zaštiťuje ten provoz a ze zákona ho mít musíme vlastně
i bez něj bychom ani nedostali povolení provozování od Středočeského kraje. A když jsme přišli se servisem od Vody.cz Kvak Praha, tak jsme ale s tou administrativní činností zatím zůstali u Vody.cz. Nyní jsem obdržela nabídku společnosti Vak Praha, která je levnější, je to těžko porovnatelný, protože ta cenová nabídka je jinak postavená, jsou tam paušální částky. Vlastně pro vaši představu, ten odborný zástupce nám pomáhá zpracovávat kalkulaci stočního, pomáhá nám odesílat ze zákona výkazy na ministerstvo zemědělství, to jsou ty ze zákona VUME, VUPE. Já prostě s ním vždycky musím si sednout, máme od paní účetní podklady, kdy víme, kolik se utratilo za materiál, kolik se utratilo za to a za to, děláme stoční. Pak se to vlastně ještě porovnává, ty výkazy se musí posílat na ministerstvo financí. Je to poměrně složitý proces, který se pořád mění a musí ho dělat odborník. A ten si za to taky nese zodpovědnost a samozřejmě my mu za tu činnost zase musíme platit. Je to tak. Takže třeba, ještě dám příklad, že třeba nám teďka chvíli nefungovalo čerpadlo na sírán, než se opravilo a mezi tím došlo k náběru vzorků a když je to u dvou různých společností, tak já jsem zase nestihla předat tu informaci, že to nefunguje, nabrali vzorek a musel se opakovat. Takže je určitě dobrý, aby servis i tu činnost papírovací, když to tak řeknu, dělala jedna firma, protože mezi sebou mají komunikaci, mají stejný nějaký systém, kterým si to všechno ukládají a nepojede tam někdo nabírat vzorek, když ví, že tam technik dal závadu čerpadla. Jelikož to bylo pak v řádu dní, tak já zase jsem neměla informaci, že pro ten vzorek pojedu, tak se to stane a my pak platíme zase za opakovaný vzorek zbytečně peníze. Prostě si myslím, že by bylo fakt dobrý, aby jsme byli u jedné společnosti, vím třeba z Tuchoraze, že ty už k ním taky i přes tady tu činnost administrativní přišli a byla bych ráda, kdybychom tam přišli i my. Měli jsme tady jednání, kdy ten člověk, já jsem měla hlavně strach o to, protože ještě 12 let po vlastně ukončení zkušebního provozu a závěrečném vyhodnocení akce jsme povinni dokládat spoustu dokumentů z fondu, který nám dal dotaci. A bála jsem se, aby hlavně, když ten pan Marenica, který nás teď zastupoval, o všem věděl a teď ho jakože odstavíme, abych neměla problém s tou dotací, protože zase spolupracuje s tím projektovým manažerem, který nám zůstal, vlastně, který zpracovával všechny ty žádosti přes dotaci a vlastně nám pomáhá zase zpracovávat ty tabulky, které dokládáme a ještě 10 let budeme dokládat fondu, tak aby si ty dva jakoby sedli, aby věděli, aby dokázali převzít, tak s ním spolupracuje úplně stejně, znají se navzájem těch lidí, asi tady není moc v tomhle oboru, kteří jsou specialisti. Takže jsem byla ujištěná, že v tomhle směru jakože žádný rozpor by nastat neměl. Nemůžu teď úplně přesně vyčíslit případný cenový rozdíly, protože ta cenová nabídka je postavená úplně jinak. To můžeme porovnat za rok. Ale každopádně toho člověka potřebuje. Třeba teďka pan Marenica měl být přítomný i té kontrole, ale bohužel byl na dovolený, tak jsem to musela zvládnout sama. Ale to zase bylo domluvené, že kdyby něco bylo potřeba doložit, že to doložíme. Ale zvládli jsme to, ale těch dokumentů je fakt hodně, pořád se to zpřísňuje a je to nutný mít tady tu firmu, bez toho prostě to nejde provozovat. Nevím, jestli jsem to vysvětlila dostatečně, se někdo chce něco zeptat. Takže je tam zase nějaká výpovědní lhůta, u té Vody.cz hledala jsem smlouvu, máte jí materiálech, je to 6 měsíců, takže já teďka navrhuji zastupitelstvu obce schválit výpověď smlouvy o dílo uzavřené s Voda.cz Servis s.r.o. na metodickou a administrativní pomoc s provozem kanalizace a čas přistoupím
dle smluvních podmínek a uzavření příkazní smlouvy s PHAS na technickou provozní činnost po provozování kanalizace pro veřejnou potřebu obci přistoupit, jejíž vlastníkem je obec přistoupen. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů je pro, nikdo tedy nebyl proti a nezdržel se. Změna dodavatele plynu obecního úřadu. My jsme už to několikrát projednávali během těch let, co tu jsme, a upřímně vždycky jsme takový jakože trošku konzervy v tom byly, že plyn bude dělat Innogy, ČEZ bude dělat elektriku. Řekla bych, že se nám to doposavat hodně vyplácelo, že jsme krásně přestáli období, kdy jsme měli 3letou smlouvu po dohodě s ČEZem na elektriku, nevlítlo nám do toho nějaký dramatický zvýšení cen ani na čopce, ani na veřejném osvětlení a doposavat se nám to jakoby osvědčilo. Teď nám stávající smlouva o Innogy se automaticky obnoví do 5. listopadu 2024. Jsme v kategorii maloodběratel, máme produkt plyn Star 12 a byli jsme zvyklí na obchodního zástupce od Innogy. Dřív k nám jezdil i obchodní zástupce ČEZu, ale ty to zrušili už dávno a vlastně všechno komunikují přes aplikace. A to se stalo, to samé se stalo u Innogy a já se tomu nedivím, protože jsme pro ně normální maloodběratel, takže prostě, když to řeknu, zrušili nám našeho obchodního zástupce, který se nás staral, vždycky zavolal, že bude se prodlužovat smlouva, přijel, řekl, jaký budou ceny, nabídnul a ta smlouva se s tím jakože obnovila. Ten obchodní zástupce, který nás tedy měl na starosti, tak teďka přijel za jinou firmu, představil nám nabídku společnosti EPET. Upřímně jsem o ní do té doby vůbec nikdy neslyšela. A zastupitelům jsem předložila tedy v materiálech jejich nabídku, i nabídku Innogy a nabídku ČEZ. Zase jsou tam nějaké ceny za dodávku plynu, pak jsou tam zase nějaké za množství toho plynu a když se to vlastně sečte, podtrhne, tak si myslím, že tam zase tak dramatický rozdíly nejsou. Já osobně podala jsem to i jako návrh v materiálech, že bych nebyla pro změnu toho dodavatele. Má někdo jiný názor, jiný návrh? Takže navrhuji zastupitelstvo obce neschválit změnu dodavatele plynu pro obecní úřad. Kdo je pro? Všech 6 zastupitelů bylo pro neschválení, takže ten přechod se nestane. Ještě i naše rozhodnutí čeká vlastně ředitelka školy, která na tom byla stejně nebo je stejně. Teď se bude uzavírat s novou paní ředitelkou smlouva a jak jsem mluvila teď s paní Novákovou, tak dají asi i na náš jako postoj, protože se toho taky trochu bojí. My to samozřejmě nemůžeme nařídit, ale asi se budou trošku rozhodovat podle nás, protože tam už se jedná o poměrně jiný částky, protože to je velká budova a těžko říct, jako těžko radit, že jo. No. Ale velký dodavatel je velký dodavatel, vím, jak se napálilo spousta obcí, nebudu jmenovat, ale z Bohemia Energy a jak s tím měli pak velký problémy a těžko říct, co se bude odehrávat. Ty smlouvy teďka se už rozhodně obnovují ročně, takže po tom roce se zase uvidí, jak to bude. Já se zeptám, vůbec tomu nerozumím. Nemohla by obec nakupovat za ty spotové ceny? No, museli bychom se stát součástí zase nějakého společenství. Já nevím, jako ptám se. Ty nabídky jsou třeba od Svazu měst a obcí, ale já nejsem proto se stát zase součástí nějaké velké skupiny a budeme se zase podřizovat tomu jejich rozhodnutí a budeme stejně tak jakoby riskovat, co to velké společenství udělá. Ty nabídky jsou na to i firmy, ale už jsme to tu řešili několikrát, že jsme se k ním nikdy nepřidali, protože oni nakupují pak různě na burze, že jo, a těžko říct, jako, nebo nevím, jaký přesně nevím, no, ale nikdy může se nakupovat výpočetní technika, hromadně, všechno, ale já myslím, že nemáme zase tak dramatický odběr, aby nás jako
samozřejmě, že oni, když to pak nakupují pro celé množství, třeba pro 30, 40, 50 obcí a měst, tak mají trošku výhodnější cenu. Ale oni to pak nejsou u ČEZu nebo u něčeho, oni pak nakupují tak různě. A my nemáme vlastně smlouvu s nikým, máme smlouvu s nějakým naším zástupcem, který to nakupuje hromadně. Já teda nejsem toho příznivcem. Dohoda o zrušení věcného břemene. Obdrželi zase materiály všechny zastupitelé předem. Záměr obce na základě žádosti vlastníka pozemku 84/4 v KU přistoupím. Ten jsem zveřejnila na úřední dese 8.7.2024, takže byl řádně zveřejněn 15 dnů před jednáním zastupitelstva. Podle listin, které jsou uloženy na katastru nemovitostí, je pozemek 84/4 zatížen věcným břemenem udržovat svah nebo terasu a zřídit plot ve prospěch každého vlastníka pozemku 527/2 jako panujícího pozemku v KU přistoupit. Jedná se o obecní pozemek 527/2, to je místní komunikace ve Švestičkách a zahradu ve vlastnictví inženýra Kapička. Věcné břemeno vlastně už neodpovídá dnešnímu stavu věci, vychází z historických dokumentů a je zcela zřejmé, že v dnešní době a stavu pozemků na místě nemá žádné opodstatnění. A obec jako vlastník panujícího pozemku 527/2 nemá žádný důvod na trvání břemene nadále. Je to nějaká historická listina, kdy tedy v té době se s tím asi ten pozemek prodával. Břehy ani oplocení, tam to už teď vypadá úplně jinak, než to vypadalo před. Jinak, no, ale to podle mě stejný jako ty zahrady okolo, tak jsem podal právě tu žádost, jestli by se to mohlo zrušit, protože si myslím, že to tam je rovný jako u vás, jako vedle u Budectví, a jako žádný, že by tam hrozilo nějaký zatečení vody, nebo co tam asi nehrozí. No tak no, ale tak já, když tam začnu koupat na moře, tak tam jsou nějaký nánosy prostě do mých lístků. To věcní břemeno bývala období jiného uspořádání. Byly tam nějaké ještě jako nějaké kníže, nějaké zastoupení. Ale přesně jak říkáš, tam to vypadá úplně jako u všech ostatních, takže nevidím důvod, proč by to... Zeptám se, to je z té strany jako od nás? Ne, od vás ne, jenom od obce, od té cesty. Já vím, ale jako ne tady do si, co se ze zadu. No, to jsem to narazila a to docela mě jako překvapilo. Je to nějaký zápis, který no. A těžko říct, proč to tam vlastně bylo. Nikdo neví. Ale v každém případě si myslím, že je to docela dneska na tom podstatě. Určitě. Žádný terasy tam nejsou. Takže já nemůžu obnovovat, když tam nejsou. No, jasně. Má někdo nějaký dotazy k tomu? Jako tu dohodu vlastně podal už zpracovanou od advokátky, takže jsem jí nechala zase v materiálech pro všechny zastupitele, takže já navrhuji zastupitelstvu obce schválit uzavření dohody o zrušení věcného břemene, jejímž předmětem je zrušení věcného břemene, udržování svahu nebo terasy a zřízení plotu ve prospěch každého vlastníka pozemku 527/2 v KU přistoupem jako panujícího pozemku. Kdo je pro? Takže 6 zastupitelů je pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Ještě si s dovolením vemu nějaké informace týkající se kabiny. Kabiny jsem trošku začala uhánět paní Stranadovou, která byla dlouhodobě nemocná a vlastně jsem za ní několikrát byla, ale bohužel nikdy nebyla přítomná, tak se vrátila minulý týden po dlouhodobé nemoci a řekla mi, že ještě bohužel neměla čas se na to podívat a pak se mi ozvala s tím, že chce zaslat tedy znovu to usnesení, které jsme vydali před rokem. Vlastně během toho celého řízení si vyžádala od všech dotčených vlastníků pozemků vyjádření o tom, jestli jim ty kabiny patří nebo nepatří. Všichni, včetně nás, jsme vydali prohlášení, že naše nejsou. A
teď po mně chtěla teda jenom to, abych jí zaslala usnesení zastupitelstva akce, který bylo přesně před rokem, touhle dobou někdy na konci června. A tam jsme tedy se usnesli, že podáváme tu žádost na odstranění a že bereme jako obec tu povinnost tu stavbu odstranit, pokud se k tomu postaví teda vlastníci. Mezitím teda už mě i uháněla paní majitelka ČP10 nebo toho pozemku, paní Hajková, že s tím ze vším souhlasí a že teda neví, proč se teda nepokračuje, ale do dneška teda jinou informaci bohužel nemá. Takže uvidíme. Paní Strnadová jenom telefonicky mi řekla, že tedy chce to usnesení, to jsem jí poslala, a že teda bude zvažovat, že teda odstraní nařídí odstranění, neodkladný odstranění té stavby. Ale zatím ho nemám, žádnou další věc. Dětskou skupina, to už jsem vám vlastně řekla v rámci jiného bodu. A pak bych chtěla ještě informovat, že po těch bouřkách, které byly, tak došlo nejen teda u ČP10, což je ten mostek za kabinama, nebo respektive k silnici, tak tam došlo k pádu takový rozvětvený vrby, takže jsem to řešila s panem Novákem z Lesů České republiky jako zástupcem té společnosti, která se o potok stará. Došlo tam k vykácení a následně mi to oznámil pan Dvořák. Řešila jsem to tam s panem Stejskalem, který tam má vlastně nemovitost vedle. Tam došlo dokonce k 10 nebo 11 poškozeným stromům, protože tenkrát, jak to tam káceli, tak tam zůstaly tam nějaký jakoby kmeny, které samozřejmě obrostly. A dneska zrovna jsem měla zase telefon od pana Nováka, že už jako havárii chtěl řešit, nebo respektive sehnal firmu, která tu havárii odstraní, a chtěl číslo ještě na pana, já na to jméno si nikdy nezapamatuju, Aleš Šíchy, a ten ho tam zase nechce pustit, protože už za 10 minut chce sejít řeku. Takže ta firma zase odmítá to převzít. Já jsem řekla, že samozřejmě mu klíče od závody půjčíme, ať tam můžou jakoby zajet. Ale řeší si to Lesy České republiky jako vlastník toho toku, takže nevím, jak se nakonec dohodnou. Dneska se tam měli sejít a samozřejmě jsem jim nabídla využití toho prostranství té bývalé deponie, ať to vytahají rychle, protože ze strany té čovky se tam nemůžou dostat, za A je tam plot a za B je tam ten svah prudkej. No, tak to je asi z mé strany všechno. Má někdo nějaký? Ano. Jsem se chtěl zeptat, jakou má obec možnost nějaký kontroly odpadních vod. Jsem minulý týden jezdil tady po vesnici, nepředstavitelný stát z potoka. Někdo to vypouštěl, to spodní začít. Tak můžete požádat paní Stárkovou z odboru životního prostředí, jestli to může nějakým způsobem kontrolovat. Já žádnou takovou pravomoc nemám, takže na kontrolu je buď to ta Česká inspekce životního prostředí, anebo odbor životního prostředí. A nebo zavolat policii, pokud vidíte, odkud to vytéká. To bylo vidět, že to bylo tady od můstku, jako jsme tam za Červenkovým a tam to bylo čistý. Těžko. Někdo tady. Těžko je to zase o té neukázněnosti těch lidí. Když se nechá uležet voda z nádobí, nebo taková to odstává. A pak mám ne, ale jsme tam tak přesně. Dalo se to vlastně přes celou vesnici. Jedině okamžitě buď to volat do Českou inspekci životního prostředí, anebo teda, ale okamžitě, když to teče, protože potom už neuděláte nic, že jo, žádný důkazy. My jsme tenkrát měli vypuštěný septik, který úplně uspal tu šachtu a nedokážete to nikomu. Když ho přitom nechytíte, tak to je jako s těma kontejnerama, když ho nechytíte, že to tam dává, tak mu žádnou pokutu nikdo nikdy nedá. Takže jedině buď volat policii, ať to zdokumentujou, anebo tu českou. Když jsem s ním tam mluvila, tak říkal, že jezdí hodně často na kontroly, takhle na ty hlášení. No. Tak jedině zavolat je, ale jinak... No, to je jenom přesně, to nebylo sobotu. No, právě. To právě je, že ta jako vymahatelnost tady toho je strašně těžká, nikdo vás vlastně na pozemek pustit nemusí. No ale on vás nepustí na pozemek
a že tam je nějaká trubka, ta není moje a já mám prostě, jsem už trošku skeptická tady v tom, že nás někdo někdy v tomhle bude chránit, protože je to fakt těžké to těm lidem prokázat a pokuty jsou nastavený, ale jako dokázat to a vymoc to je další věc. A my jako zastupitelé nemáme pravomoc vůbec žádnou. Ano. Nutno říct tomuhle, já jsem dlouho užíval nějaký hospodářskou dílnu v Rostoplatech, kde teda se udělala nějaká taková kanalizace. No a tam vlastník to nějak neřešil, tak prostě bylo udělané, už jsme se rok nepřipojili. No a to teda to bylo pakvapík, teda to nám prostě řekli, tak ukažte účtenky, tohle toho přišlo prostě paní Stárková, a to bylo pak jako... Ale my tady máme to, že... Do 14 dní jsme se připojili a ještě jsme byli rádi, že jsme dostali pokutu jako prase, asi tak to řeknu. Takže... Ale my tady máme 99% napojených technologií. Když se chcete, to jako... Ty malé rozumí dotočit. No a teď to bylo brát sobotu, že? Ale nevím, to už se to... Ale když nevíte, od koho no, to je ráno. Když je tam jako od můstku, tam jako k nám dozadu, tak tam, ale začali budeme tam to dočíst. A když se něco někde vytejkat nějaký rozvěd, to tomu, že to vůbec tomu nepřiznám, podle mě. Ne. Že by to sám sebe udělal to je právě... A tím je to prostě... Když vidíme a máme na fotce někoho, kdo hází černý pytel do kontejneru, i když pak víme, že v něm byl hnůj, tak mu stejně to nedokážeme, protože on tam dává černý pytel a bude tvrdit, že v něm byly plasty. To je prostě strašně těžké. Tak já jsem tam viděl chlapan, který byli přistoupí a on si to může položit, kde chce. Já jsem mu říkal, jděte do těch kontejnerů, se tady autem, tak to můžete odvíct do jiného kontejneru, tam jsou volný kontejnery, tak tím máte to rozumím. Tak jsem řekl, nebo si to všiml. A ani mi to nenavrhuju, že by se to budou dělat ty kontejnery, ty polozapuštěný, dále kamery, protože budete mít kameru, budete mít záznam, co s tím budete dělat. Nic, to se nedá řešit. Jedině to řešit tak, že prostě, když už budeme vědět, kdo to tam vozí, ten černý pytel, tak si na něj počkat, nebo já nevím. Mít to online v telefonu a sledovat. Já nevím, je to stejný se hřbitovem, zase byl nepořádek na hřbitově, byly tam roznošený prostě, vyvolala Renata Nováková, že se tam něco dělo, byly tam snošený prostě svíčky ze všech hrobů za ten jejich, tam hned za to, byly tam prostě nepořádek, rozházený ty zalejvací konve, no tak jedině, co můžu, že zavolám a poprosím Dušana, aby to tam šel uklidit. Ale stejně nevrátí ty svíčky a ty lucerničky, neví, odkud to vzali, že jo. A podle mě to byly spíš nějaký děti, odrostlejší třeba, protože nic jako rozbitýho nebylo, jako tenkrát jak byly i urny rozsypaný a to. Ale proti tomu vandalství je strašně těžká ochrana, protože dneska je přestupek, já myslím, že asi až od 10 000 je to trestný čin a stejně nikdo, když tam zavolám policii, tak nic nezjistí, že jo. A hlavně, když se nestane škoda větší než 10 000, nebo já nevím, kolik to je, tak se stejně nikoho nemůžou jakoby potrestat. Je potřeba, když někoho někde vidíte, jako pan Bořák, ale přesně to zase koledujete, tady to. Já jsem tam dneska opravdu ho zastavila, měl otevřený plný auto polystyrenu, řekl mi, že tam dal jenom jeden pytel. Já říkám, tak mi ho pojďte ukázat. A byl našlapaný tam zatím. Já říkám, a takhle myslíte, že to je v pořádku? No tak já se ho teda odvezmu. Já říkám, tak si ho odvezte. A říkám, a fotím si vaše auto a ještě vás tady jednou uvidím. Protože velký auto s vlekem a plný polystyren, stavební firma, že? Ale když si to vemte, tady se vyvezou kontejnery ve středu. No. A v pátek už to tam není kam dát. To není. Tam jezdí z Brodu Liblic. Já jsem šla okolo lidi z Brodu. Vidění, říkám, to jsou broďáci. Normálně to vozejí, že jo. Protože to tam za 2 dny plný. A plný auto měli, to samý. No tak to se řeší tím, že to tam bude, tak snad se to teda... Tady to bude jako trochu za tou zdí, tak už, a je to zase už jako u baráků, že tam je to takový anonymní, že jo, tam ten bordel každý udělá. Nevím, jak to pak bude u té školy, no, tam je to taky takový anonymní, když tam někdo zajede, ale zase to není vidět, jako ze silnice. Takže zase už to musí ta firma, která jde náhodou kolem a rozhodne se, že zrovna tady to vyhodím, tak to už musí vědět, že to tam je, že jo.
No a to je i s tou kanalizací. Prostě když kolikrát jsem to psala, nebo to musí být i logický, že přeci to čerpadlo není postavený na to, aby přefiltrovalo hadr. A nahoře tady u školy, co je tam ta čerpačka, tam byl tuky tam byly, jsou tam zase, jsou tam furt. Musí se to pravidelně čistit. Musí se to pravidelně čistit, aby právě ty čerpadla pak neodcházely a vydržely co nejdýl. Zase to čištění taky samozřejmě něco stojí. Jo, ještě jsem chtěla říct o té fotovoltaice, to jsem zatím teda si staveniště nepřebrali, ale byly tady na takový větší odhlídce minulý týden. Teď nevím, jestli ve čtvrtek nebo Myslím, že ve čtvrtek. No, to je jedno. A všechno si to měřili, že teď zase zpracují už konkrétní, co nám zase pošlou k nějakému odsouhlasení. Já jsem je prosila, jestli by nešlo ve škole to zařídit tak, aby se to aspoň ve škole udělalo, dokud jsou prázdniny. Řekl, že mi to úplně slíbit nemůže, že mají strašně moc práce, ale že kdyby tam mělo pak docházet k té výměně toho rozvaděče, takže by si to prostě vzali třeba jako víkendovou akci, aby se nemusela teda škola na ty třeba 2 dny zavírat. A že pak už to samotné napojení té elektrárny je jenom otázka třeba několika hodin v nějakých odpoledních. Ale tam bude velký zásah do toho rozvaděče, který tam je už 100 lety a nevyhovuje prostě těm všem požadavkům. Takže pracuje se na tom, byli tady a nějak to proběhne. Ještě jsem koukala, že ten strom, který tam při realizaci, tam je, já nevím, jestli to je já sám, tak je úplně z půlky suchý, tak ho ještě ne, a vlastně v létě teď nebrání, protože je z půlky suchý, bránil pak tomu jakoby slunečnímu světu na tu budovu. Tak ho nechám ještě na podzim posoudit arboristou a stejně tak i ty stromy, které jsou tady před hřištěm, protože některé jsou opravdu v hrozném stavu, aby nám je jakoby řek, které jsou jako dobrý a které jsou špatné. Takže jako když mluvíš o těch stromech, jestli můžu poprosit u nás proti bývalý paní Chalupový, tak tam je jeden dost suchý strom. Ten je malej, ale no. Ten řeknu, ať pokácí duša. No a jo. Pak ta jedna lípa u toho hřbitova. To vím, to taky chci na ní pozvat toho arboristu, ale taky si nemyslím, že ji zachráníme. No to určitě, to určitě. No. Ale nevím, jaký máte názor vy. Já si myslím, že už bychom tam ten živej plot před ten hřbitov sázet asi neměli, že bychom tam spíš měli teda vyměnit tu lípu. A že docela mi přijde, že právě je to lepší, protože tam akorát zastavovali lidi na zákon. A asi, jako ještě to není dokončení celá ta stavba. Takže je to předčasný, ale zamyslet se nad tím, jestli tam, myslím si, že to akorát sloužilo právě proto, aby se tam někdo schoval a chodil tam na zákon. No. Jinak k té výzvě, jak jsme řešili tu závoru, tak se přihlásil, se vlastně nikdo nepřihlásil oficiálně, jenom se mi ozval tedy pan Klepel, který trval na té závoře tam na té druhé straně. Byl na mě hrozně rozlobený, že to nechceme jako udělat, protože já jsem všem obyvatelům za státovkou dala tedy seznámení s tím naším návrhem, že chceme tam to udělat, tam, že si myslíme, že to a hrozně se na mě zlobí a nelíbí se mu to. Takže já jsem mu řekla, že tedy může tam oslovit nějaký další lidi, ale nikdo další, kdo by tu závodu tam chtěl. Budu ještě řešit teda potom se Suskou, jestli by neodstranili ty náletové dřeviny přímo tam ty křižovatky nebo ty panelové cesty, protože pan Kalita, ten jeho soused, si stěžuje, že tam opravdu lidi zastavují na záchod a že to je tam. A je to zase o tom, že se tam za to schovají. Když to tam nebude, tak tam zajíždět nebudou, protože na ně bude vidět, že jo. A když to bude až dál jakoby do pole, tak tam už nebudou zajíždět do pole, že jo. No právě. Ale teďka oni si zajedou na tu panelku, za auto a za strom se schovají a zase vyjedou a jedou pryč. A jediný podle mě řešení je dát pryč ten krajní keř, což je stejně nějaký náletový, aby se tam neměli za co schovat, no, protože jak jinak. No.
Můžu teda, když jsi u těch keřů, ta část keřbitovou, tak tam je to samý suchý strom a roští a jako krásný chodník a nad tím to teda nevypadá. Jenomže to není bohužel náš pozemek. To je mi jasný, tak taky nějaký jako jednání. Paní Kopřivová, která ten pozemek vlastní, je velká odpůrce odstranění i bezinek, takže... A ta část, teda jakoby ze Švestek nahoru ke hřbitovu, to je celá ta stránka. To je její útokování. Ta nám to nedovolí nikdy. No, to je škoda, protože tam je krásný nový chodník a na tím jsou polosuchý stromy. A když to bude samozřejmě suchý, tak to pak s ní budeme řešit, ale ona je zastáncem toho, že ten strom si jako poradí a že mu máme dát šanci, aby... Teď s ní máme velký boje tady kvůli těm sakurám, protože to bylo roční jednání, kde bude ta zastávka. A bohužel teda ta firma trošku škrábla tu první a teď přetrhli kořen tý druhý a uvidíme, jak se to tam, jako jak to bude probíhat, jestli ten strom uschne, tak ta stavební firma to bude muset se k tomu nějak postavit, ale prostě tam kvůli tomu vedení sítě CETIN to museli odkrýt a paní Kopřivová byla i na tom, protože jsme měli jednání jak stavby vedoucí, tak jsme ji tam vzali, protože vlastně my s ní měníme ten pozemek, jak je to tam teďka vybraný, za ten pozemek, co je současná čekárna. Takže my musíme ten takový plot dát pryč a zase tam v rámci teda nějakých víceprací budeme muset dát nějaký nový oplocení. Já jsem navrhovala paní Kopřivový při tom místním šetření stejnou zeď, aby jsme tady neměli každý pesí náves, stejnou zeď, jako stavíme tady, v části té čekárny, protože tam nějaký plot dát musíme a ten plechový určitě ne, tak jsme se tam dohadovali i pokácení bezinky a takovýhle jasánku. A ten jasánek má být na hranici té zdi a já jsem řekla, že musí jít pryč. Ona řekla, že trvá na tom, abychom ho tam nechali, že on se určitě uchytí a poroste dál. A já mám velkou obavu, že se uchytí, poroste dál a tu zeď vyvrátí. Já ji budu muset navrhnout nějakou jakoby náhradní výsadbu a je to opravdu ty jednání s ní jsou jakoby těžší a ona opravdu zachraňuje každou dřevinu, má to ráda, já to chápu. Já taky mám ráda dřeviny. Jako tam jde o to, že by měla i udržovat ten pozemek, který tady je a je zarostlý a tam žádná péče není. Teď říkala, že už má projekt, že se snaží a že chce ten dům zachránit. Na to posledním jednání říkala, takže ten statek by měl dle jejího vyjádření zůstat zachovaný jako bytový dům a chce nějaký vjezd tam a chce tam postavit ještě nějaký další jako bydlení, ale uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Jak je tady dlouho? Ona se teď... Co zatím udělala? No. To někoho zabíjí nejdřív, než ona s tím něco udělá. Roztrhaná zeď, střecha se hroutí. Já jsem ráda, že ta zastávka se přesune níž, že to bude její a že už to bude její pozemek a ne náš, protože to je jako opravdu těžký. Ona jako ten záměr má, chce to udělat, ale řekne, že už jakoby na tom pracuje, ale kdy to bude, to... No ale z toho, co já mám třeba, když někde máme tohle, to tak jako může se žádat o to, když to zapleveluje třeba, když bodlák lítají někam, tak jako se může požádat životní prostředí tohle toho, že teda tady to je neudržovaný a oni dají jako rozhodnutí o tom, že to musí udržovat. Tady máme celý uzavřený komplex, takže úplně tam... Dobře, tak to, když to bude lítat sousedům a to což jako lítá, Vím, že tam je vedle co, Wagnerova zahrada. No, to není moc lepší, to No, je tam u sebe. Takže tam, takže to je taky dobré. Naproti má vlastní pozemek s tím, no, takže co zaplaveluje? A na druhé straně jícha, takže to je...
Právě, že to vůbec není jednoduchý takovýhle věci řešit a když není vůle toho vlastníka, tak vlastně máme úplně minimální šance to nějak jako změnit. Takže celý ten břeh, když se vrátím teda k té části ke hřbitovu, celý ten břeh od toho chodníka až k tomu poli je paní Kopřivů. Až ke hřbitovu. Až ke hřbitovu. Koupila celý to pole. Pak je tam ten vlastní. Od Švestiček až ke tam bylo, už jsme ji vlastně i schvalovali, jak se schvaloval územní plán, tak jsme tam schválili i nějakou bytovou výstavbu zvláštní komunikací, jakože by byla, ale vlastně krajský úřad to nedovolil při projednávání a vyčlenil to z toho, protože se dala přednost orní půdě a s tím, že máme dostatek rozvojových lokalit, které nejsou využitý. Takže vlastně na ní můžeme jít jedině s tím, že až dá do pořádku tohle zastupitelstvo, tak my vám odsouhlasíme další rozvojové lokality na tom pozemku, který koupila. Protože teďka to jako bylo schválené, ale stejně se to neschválilo to kraj, takže to tam není, že je to zastavitelný. Jako. Takže nevím, jak to dopadne se Sakurou. Jen to ty víš přesně, kdy jste sázeli. My jsme je dávali záměrem, to se tam dohradlo. Tyhle, ty, co jsou u té ty jsou ona tvrdí, že jsou starší než... Ty jsme dělali záměrem, určitě. Ona tvrdí, že jsou... Ona tvrdí, že jsou 50 letý. To ne. To ne. Ono to zase došlo a potom se na ně udělala právě nějaká procházka a oni nakynuli, docela se rozběhli a udělali se tam hrozný teda trhleny, takže já si myslím, že jsou prostě navykáctví, ten arborista dohodl, že část těch kmenů, najednou jeden rok to nějak dostalo nějaký mráz a půlka těch kmenů uschla. Určitě jste chodili okolo, pak se to nějak provzalo a ty kmeny jsou třeba z půlky suchý. A jsou ještě prodávaný nějakým červotočem? No tak to, když to uschne, tak prostě nějaký dřevokresný, ten to pak navštíví. Ona si právě, nebo ta firma musela teda na základě jejího přání, že to není pozemku, přizvat toho jejího arboristu, který stavební firmě řekl, že její životnost třeba z 20 let zkrátila třeba na 6 let. To bylo jeho vyjádření na místě. Tím, jak poškodili ten kořen. Ale ode mě na to upozornění byli a já jsem říkala, já vás nemůžu jako bránit za to, na co jste byli upozorněni, a brát odpovědnost na obec. To už je jejich jako... Můžou říct, že tam koupí No. Vím, že teda tam... Možná, že to bude lepší. Jak říkáš, teda ten člověk, který to tam ošetřoval, a říkal, že měli ručně to odkopat, uříznout ten kořen a pak mohli reagovat. Já jsem mu to říkala to samý, jo. Ale pozvala jsem ji teď na kontrolní den, který byl ve čtvrtek a nepřišla. No. Tak to je opět nějaký zápis, no, z kontrolního dnu je, ale jako ta nabídka byla čistě, že ať přijde, ale nepřišla, takže jsem to tam nějak jako zvlášť... No, to tam zase taky. No, to mají asi v denníku, to já jako... Já jsem na to stavební firmu upozornila, že teda ať tam dávají nějaký si zábrany, aby prostě k tomu nedošlo a oni by měli mít nějaký prevence na ochranu zeleně, že jo. No takže jako dějou se nějaké věci, je to pochopitelný, když se kácí les, tak vítají třísky, prostě je to velká stavba, zasahuje do hodně a pak asi to budeme řešit, když ty stromy budou nebezpečný, no tak budeme muset nějak s ní to prostě řešit a nebo to nechat zaměřit, jestli to bude na hranici, tak tomu přistoupit, takže to uděláme my bez jejího souhlasu, nevím. No. Ty chodníky vlastně budou na hranici zaměřený a budou jakoby naše. No. A bylo těžké zase dodržet, aby zůstali na těch našich pozemcích, aby jsme s ní nešli pak do kolize nějaký majetkový. Je to škoda, jako moc hezký chodník a jako podíváš se. Samozřejmě, že nejjednodušší bývalo bylo to vykácet, ale tam jsem rovnou věděla, že není šance. Jako. Říkám, teď jsme řešili takovýhle nálet jasánku, stejně jako když tam bude chtít dělat nějakou zahradu pro nějaký dům, tak to tam stejně nemůže zůstat. Ale zvládli jste nahoře žáka, pořád přece bojoval taky o ty dokoly a tam jsem se dívala, až jak jako hladce to prošlo, že jsem čekala nějaký, ale tak asi vzal na vědomí, že to není. No. Tam není
vůbec obecní, to je Suska. Vlastně teďka stavíme na pozemcích obecních Susky a nějaký jsou tam souhlasy, třeba Láž, jsou tam pár, nebo ta kapitula na nebevzetí, tam má tam ty zadáře, taky jsou souhlasy nějakých vlastníků a smlouvy o smlouvy budoucí, třeba ten záliv, jak se dělá na Rafandě, tak máme smlouvu o smlouvy budoucí s nějakým panem Veselým, Kamil Veselý, není odsaď od někať zdaleka, hospodaří na tom, ty Vytice mi to jakoby odkejvaly, že to jsou Vytice a máme s ním, tam je pak ještě jeden pozemek podél té silnice k Čovce, tak máme s ním smlouvu o smlouvě budoucí, že až to zaměříme, tak za to, co zastavíme, mu dáme tady to. To máme i s paní Kopřivovou, že za tu čekárnu výměna. Jo? A prostě, ale samozřejmě, že snaha byla, aby, protože třeba tady kvůli té výměně se opravdu o rok prodloužilo stavební řízení, protože rok jsme o tom s ní jednali, kde ta zastávka bude, protože její prvotní zájem byl chránit ty sakury. Stoletý. Vypadá dobře. No, takže někdy je to těžké, ale jako když dneska je osobní vlastnictví prioritní, takže musíme se tomu přizpůsobit a dělat jenom to, co nám zákon dovoluje a snaha byla, aby ty nejvíc těch chodníků bylo na obecních pozemcích, ale někdy to prostě nešlo, takže se tam nějak k té výměně muselo dojít. Já si myslím, že ten záliv na ten Český Brod bude prostě plně super, protože tam stály kolony aut, že jo, a že když ten autobus se uklidí, tak to bude jako průměrný, no. Že i tady v obci, že se čekalo, než lidi vystoupí a teď, když to tam, tady to na té druhé straně nešlo, ale aspoň co jde, no. A hlavně to jako není, že bychom to nechtěli. To byl hlavní požadavek pro tu bezpečnost, pro získání té dotace a hlavně se k tomu vyjadřovalo spousta odborníků, zejména Policie České republiky, odbor dopravy, který si to přímo vyžádal, včetně toho osvětlení a musí to tak být. Protože oni mají zase předpisy, aby to pak mohlo fungovat a skolaudovat, jo. Teď jsou tam bez vody semafory. Ještě z Brodu kvůli křižovatce. Je to těžký. Jak dneska? Uložili asfalt, pak to otevřeli. No dneska mě volali ve 3 hodiny, že mají zbytečný 3 kubíky asfaltu, co s ním. Tak jsme měli 5 minut na to se rozhodnout, kam ho dáme. Takže jsme ho dali tam do vjezdu, jakoby k Elišce Zemlejna tam na to, protože tam teď byla přeložka toho nízkého napětí a je to tam, bylo to tam někdy, že jo. Protože až by zapršelo, tak tam teď by bylo jenom bláto, takže to bylo velice rychlý rozhodnutí. Za to jsem tam byl už já, tam je ta čerpačka a tam padá ten štěr, tak když si to přechvíli, tak jste udělali dobře. No to úplně nevyšlo. No. No protože já se bylo zbyde. Další si ty budou říkat. Až bude něco dalšího. Ale to už vidíš, že až bude něco dalšího, že to tam ještě kosek. Ale jako fakt nebylo čas, měli to teplý a museli to tam ještě trošku připravit, takže to je těžký, no. Někdy se musí dělat rychlý, jsem volala právě Bohuše Ládu, říkám, kam to dám. Takže ještě jednou děkuji Sokolům za ještě budoucí práce dopředu. A děkuji i vám, že jste přišli na zasedání, uvidíme se asi zanedlouho. Musíme vyřešit ty peníze a další věci. A jako jsem docela ráda, že ty chodníky takhle běží, že to, když to řeknu, ne, že nejsou problémy, ale nejsou nějaký dramatický, takže jsem za to ráda a chválím tu stavební firmu i za přístup toho stavby vedoucího, takže tady jsem trošku na vážkách, jak to, ale prostě soutěž je taková, ale doufám, že to dopadne tak stejně dobře a zase k té křivízdi přistoupili, takže to nemůžou tady po sobě tak nechat, tak dobrý. No. Jsem viděl ty voletí pásy na tom labirintu. Co to je vlastně? Stihnou teda přes prázdniny ten chodník ke škole, jak bylo plánovaný, a to budou dělat po prázdninách? Nestihnou. Jenom zastávky.
Ale ty zastávky jsou téměř jakoby důležitější, že jo, nebo taky hodně důležitý, no. Prostě takhle postupujou. Já jsem to po nich chtěla, zastávky stihnou, taky se myslelo, že ne a doufám, že to tak bude, že třeba nebude ještě dohotová ta čekárna, ale ta zastávka bude, ale taky to nebude jednoduchý. Mají už jenom měsíc do konce prázdnin a čekalo se strašně dlouho zase na ty z Cetinu, než přijedou a čekalo se, jestli řeknou, nejdřív řekli půl roku, že to bude. No a už je vyřízená, ono trvá 2 měsíce, než se vyřídí uzavírka, pak se zjistí, když to vykopou, že se to nedá. Je to jako složitý. No a čekalo se, co řekne Cetin. Cetin naštěstí řekl, že se to nemusí překládat někam jinam, že se to musí dát jenom hloubš. No bohužel někdy to není jenom závislý na nás, ale to vedení jsme tady tím prošpikovaný prostě. Tady je jedno vedení na druhý vedení. Přesně tak. Tam mají právě od té trafačky mají taky odkrytý ten Cetin, protože tam v projektu jsou parkovací stání před tou zahradou té školy, protože tam se zase policajtovi nelíbilo, že je to tak dlouhý, nebo široký, ta silnice, zrovna na místě přechodu, takže tam se to bude zužovat jakoby tím parkovacím stáním. No. Takže to tam mají odkrytý, protože když ten z toho Cetinu, když už ho sem konečně dostanou, tak aby se koukl na všechno, co tady je. A tak parkovací stání u té zahrady školy, to je taky v tomhletom projektu, to taky na ty se bude dělat. chodníky, ano. Ano. A ještě tím zase souvisí i odvodnění, jak je tam ta louže, tak se tam musí ještě zase řešit kanál. Takže to tam projektant nějak upřesňoval. Prostě ten projekt je nějak a pak se dojde k nějakému konkrétnímu místu. Třeba teď je to tam špatně, když to nechali pak zaměřit, tak je to tam špatně u pana Čermáka, protože tam se musí, zase ten projekt je, že chodec nesmí překonat delší vzdálenost, kde může srazit auto než 7 metrů. A oni u toho užáku tam dole, u toho dolejšího, skončili moc brzo prostě. Tak si to nechali zaměřit, ale tam ty zálivy byly, tam jsou křížky až do prostředky silnice. Ono taky to zaměření pak s tím projektem a s tou skutečností se někdy liší a musí se to, ale důležitý jsou prostě, až pak přijde na kolaudaci ten odborník, tak aby, když si to tam změří, neřekl, tohle vám vůbec neuznáme a celá dotace je májí. Takže je spousta věcí a může se to pak ještě upravovat, když by se na něco přišlo a tady teďka konkrétně to musí ten konec vybrat, proto se tam musí u Bohouše obrat trochu břehu, aby se ta silnice tam rozšířila a holt ta zatáčka tam bude hodně prudká. Ale ta vzdálenost, tam jsou totiž 2 cesty a ta vzdálenost nesmí být než 7 metrů. A to samé se stane tam u Vietnamce, tam před Kolářovejma, že tam bude jenom 7 metrů z těch 30. Prostě to tak být musí. A nejede přes to vlak. Byť se nám to zdá hloupý řešení, protože nevím, jak tam ty popeláře budou couvat, ale říkají, že v spoustě obcích to udělají tak, že se to pak předělá, až skončí udržitelnost projektu. Protože ty díky stejně budou rozličně. Taková je zkušenost z praxe. Ale jako my, když budeme chtít, aby nám vykrátili dotaci pro nějaké tady ty věci, tak je prostě musíme dodržet. Tak to je. Tak jestli už nikdo nic nemá, tak já moc děkuju.